Děkujeme naší kapele a spolupracující Polančanka, famózní. Člověk vzpomene na své mládí, i když to byly jiné průvody, ale co se dá dělat, doba se mění. Takže děkujeme za to, děkuji Maskám za tanec. Za chvilku se přiblíží vedení radnice, které se s námi chce setkat a uděláme to, co je potřeba. Oslavíme 30. výročí od založení školy, které se tehdy stalo v roce 1992. A dneska je 2022, děcka, 30 let. 30 let je vaše škola na naší, tady u nás. Jsme tady. Takže díky moc, tak jako do jaké míry bychom ještě snesli jednu píseň. Jo, ještě prosím kapelu, ať tady nezmrzneme. Cigánky, všichni tancují, indiáni, pevně, kůň, všichni hodníci, jasně, divoženky, agenti, všichni, co jsou tady s námi. Takže prosím, kapela hraje.